Máš rybu járo? Jo, do mě neuplavala. Ne, do toho vlastně ne, dej prud na stranu, tam ho dej. Tohle drž. Tak. Tak, vždycky tak. Pozor na ty větve, jo, nahoře. No vidíš to? Nebo já ti ho podeberu potom. Dej ho pryč od toho vlasce. Tak. Trošku namotej kličkou. Malinko jenom stačí, trochu. Tak, dobrý, dobrý, dobrý. Opatrně ho zvedni. Nervy, nervy to, nervy to. Toho vytrhneš nahoru. Tak. Tak a pojď pomalinku dozadu, couvej, pomalu. Dozadu, dozadu. Tak, aby se dostal k podběráku. Tak, dobrý, stůj. Vydrž, já ti ho podeberu, jo. Tak. Musíš ho přivést k tomu podběráku, jo. Musíš prutem dávat nahoru, že budeš dávat nahoru, tak ta ryba pojede k tomu podběráku. Opatrně, pomalu, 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 s citem. To je tak krásno. Neboj, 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 neboj. Vždycky pryč od vlasce a prut nahoru, Jaroušku, opatrně. Pomalu, ne, ne, takhle si mneš kube, jenom opatrně tahem. Pomalu tahem nahoru prut. Jenom zvedej, zvedej ho nahoru. Ještě, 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 ještě. Nahoru prut, nahoru prut. Pozor na ten vlasec. Dej to víc tam. A nahoru prud, nahoru, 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 ještě nahoru. Furt nahoru. No, tak musíš nahoru zvedat. Zaber. A je tam. A je. Tyjo. Tak se na něj podíváme, počkej, Aro. Vypravě ty.